Zdravím vás, dámy a pánové. Dnešní videjko bude o našem spotu, protože jsme si koupili ke spotu. Spotovací kleště. Není zaplen, není. Jo, je to telvinské, máme Telvin Digital Spot. A tímhle videjkem, co uvidíte asi název, konec svařování, karoserii, tak nebudeme svařovat jakože COčkem, ale budeme budeme svařovat odporem. Začínám bodováním odporem. Jo, protože máme kleště, máme k tomu vlastně ten spot to dokázal i předtím, ale neměli jsme kleště, aby to stahovalo tou sílou. Jo, na určité tupé místa máme něco druhého, vám to pak ukážu a teď bych vám chtěl ukázat vlastně náš spotr a to, co to umí, s jakým materiálem, jaké tloušky to udělá, jaké neudělá. Jo? Takže vypadá, kouřím, vypadá takto. Jo. To je klasický digitální spotr. Co ho zapneme. Spíná se tady vzadu. Je to od Telvinu, je úplně tichý. Je jediné, co tak zapípá. Našlo si to spotovací kleště. Jo. Vidíme. Tady nastavujeme tloušku materiálu, tady máme dobu zmáčknutí nebo proudu řečeno, který má jít na spojení, když jsme na spotovačku měli na kladivo. No, máme to defaultně, můžete si to přenastavit, to je menší, větší, defaultně větší. Většinou jdu na defaultně, pak je tady tloušťka matrošu, toto nefunguje, protože je to na kleště přímo. Tohle vám taky ukážu. Jo, všechno ostatní k tomu, smějící se smajlík, že máme všechno v pořádku. Nevím, jestli to vidíte, zkusím vám to přiblížit, když mi bude přiblížení. Jo, takže máme vše v pořádku, smějící se smajlos. Jo, jo. Takže si to vezmeme ke stolu. Oddálíme. Mám tu kafíčko. Takže, to, co jste viděli, ten spotr zaplej. Kafe bez cukru, nezamíchal jsem si to. Takový probírač. Takže vezmeme kleště. Ještě si skočím pro posuvné měřítko. Řečeno posuvku. To je asi nejoblíbenější posuvné měřítko, kdyby někdo měl, koupím, nebo by mi mohl někdo poslat jako donate. Toto je asi nejlepší pro mě. Tak, chtěl bych vám ukázat, tady už jsem něco zkoušel, jak to spotuje, co to spotuje. Máme tady nějaké plíčky, takže máme plíšek o tloušťce. Jestli to uvidíte, tam přisvítím k tomu asi, no to ještě horší. Plíšek. Vezmeme to takhle. Nastavíme si 0,8 a 0,8. Dáme defaultně. Jo. Chytnu to tady úplně vzadu v rožku. Vy to nevidíte, takhle. Chytnu to úplně vzadu v rožku, abychom to zkušeli zlomit. Stiskne to, zmáčkne to, má to docela sílu.
kou, jiskru to hodilo. Ale dělá to krásné malé bodíky. Což mě se líbí. Urval jsem to, ale musel jsem vynaložit hodně velké násilí. A když chytnu dva, vezmu to stejné ještě. Jeden. Dva. 0,8. Tak už to neurvu. Neurvu to. Jo. To máme 1,08. Abyste viděli. To je jedna tady toto. Jo. Pak tady mám nachystané pro vás ještě. 1,08 jsem zkoušel. Ale tohle jsem neskoušel. Vůbec silnější. Máme tu 1,5. Jo. 1,5. Má to otřep tady na té straně. Jak jsem to řezal karbinou, dám to k sobě. A trošku takhle hodím. Tak 1,5, má to tam vůbec nastavení? 1,2, 1,5. Jsem na to zvědavý. 1,5. No. Mám to tady takhle na kraji, abych to měl nějaký zlom. Abych to mohl zkoušet lámat. Ty, to bylo dlouho. Bude teplé. No, ještě to vezmu po druhé. Kousek od toho. Tak. Tak, to je 1,5. Necháme ležet tady, ať vychladne. A pak jsem si tu nachystal pro vás 3 mm. 3 mm. Nevím, jestli to uvidíte, ale snad jo. 3 mm. Což my tam nemáme. Ale zkusím nastavit dobu tu největší, co je na tam otřep. Moment. Se bavím o třepu. Nejdelší dobu jsem nastavil na spotu, jsem nastavil delší dobu. To nemám tam trojku. Já si myslím, že to neudělá. To ani neseplo. Jo? To bude hodně teplé. Ty jo, nevím, jestli jste to viděli. Ale ještě to ukážu zblíženě, ale uděláme tady 3 body. Jestli to udělá trojku, to bude masakr. My jste to potřebovali vidět takhle. Ale jo. Špatně nasazená chybička se vloudila. Špatně zajištěno. Co pak tady ty kolečečka? Já vám to ještě ukážu. Když si to něčím chytnu, že to bude teplé. Určitě to bude teplé. Do toho mi tady mňaučí kočička. No. Padlo mi to, nesvařilo to. Vydržte. Ne, tu trojku to neudělá. To se rozhodilo. Ale zkusíme trojku. Ustřihnu tady z toho plechu, co jsem zkoušel. No, na osmičku. Trojka stejně na autě není, ale na autě máte třeba
totiž 3 plechy za sebou, třeba na prahách. Na prahách máte vnitřní prah, výstuhu, venkovní prah. Někdy jsou i dvě výstuhy, jo, třeba Ford, známej. Takže tím pádem bych chtěl vidět, jestli to udělá aspoň to trošku teplé. Už vím, proč mi k tomu dali svářecí rukavice. Dostal jsem k tomu zdarma svářecí rukavice, bylo to ze svářečky. Svářečka, obchod.cz. Z kama jsem to dostal? Svářečka, pomočka, obchod.cz. Dostal, koupil. Já nic nedostávám, mě nikdo nic nedává. Já dávám všem, soutěže dělám. A jedna první, která asi mimo, tak jdem se podívat, jestli to aspoň teda tu 08 k té trojce, což máme velké nastavení, no uvidíme. Rukavice, dobrá věc k tomu, tady na tu zkoušku, asi něco i druhou teda, když už jsme je dostali. Jo, to jsem chtěl totiž zjistit. Jestli svaří to více jako tloušku, takže 3 a 8, takže 3 a 8 to svaří jak kdyby k sobě. Takže kdybych měl nějakou, vlastně tady jsem měl vlastně ty, skleroza, 1,5 dvě, takže 3, kdybych měl dvě dvojky, tak čtvrku to svaří, což by bylo dobré. Ale někdo může namrhnout, že ten plech k tomu se vás zvednu. Moment, já jdu kočičku, ona chce jít ven, tady mňaučí, ona chce jít ven, tak já jdu pustit ven, jo? Tak jsem musel vyhodit kočičku a plus jsem musel vyhodit stativ druhej. Vím, že tam si předělávali destičky a všechno, protože to nemám od stejného výrobce. Musím si sehnat tady tohohle výrobce stativ ještě menší, protože ten je moc vysoký. Tím pádem mě máte hodně vysoko a já nemůžu natáčet a potřeba bych jakože ej, takhle jakože do půlky a i to, ale aby měli právě všechny stejné tyhle desky, protože každý má jinak, to musíte přešrubovat, to je taky na houby, my jste to věděli. No, tak to jsme měli a světlo jsme ještě vyhodili. To jsme měli svařování tady tohle, nebo svařování. To a někteří můžete říct, že se vaří pozink, tak tady mám nachystaný pozink, tady prach, co jsem měl venku vyhozené, jsou to dva kusy, svaříme je takhle k sobě, jo, takže tak, jo, a uvidíme, jak to bude držet, jakou mám z nich radost, těch kleští. A pak vám ukážu, co ještě spod umí, protože on umí spotovat taky, jakože vařit, ne spotovat, ale vařit, bodovat. Ale museli jste se to stláčet kleštěma a ostatní věci. Takže jdeme na pozink. Pozink ale není 1,5, to nesmíme zapomenout, to by nám to asi uhořelo. Ani nevím, co je originál, je to prach Ducato. Jo. Kolikátka to je? 1,2, jo, takže tam dáme 1,2, 1,1, 1,2, dáme defalutko, nastavení, žádná doba větší tam nebudu dávat, nevím, jestli to bude prskat nebo nebude, jo, já jsem vám to chtěl, no, abyste to viděli, jak to nahřívá, a nic, jakože ani ťuk. Error, něco tam hlásí špatně, svítí mi oranžová kontrolka, totož v pořádku, elektrody, já si myslím, že to bylo, nevím, co to svítí. Svítí mi oranžová kontrolka. Zapnu mašinu. Myslím, že to udělala tam dlouhá doba
hřátí. 1,5, jo, ono tam zůstala i uložena 1,5. Něco svítí. Nevím co. Máme chybu. Přímém přenosu. Ještě jsou teplé, to je teplé, ale jakože tak normálně. Nevím. Musí nějaké, co jsme tady dělali. A nic. A to ukazuje jako, že není spoje, kdyby. Nevím, co kde je špatně. Dámy a pánové. Aha. Už to přestalo svítit. Nevím proč. Jestli, jak jsem tam to měl na maximum ještě k tomu, nevím. Takže teď vám ukážu. Error. Setkal jsem se s tím poprvé. Uvidíme, jestli s tím nebudou problémy častěji. Jste ani neviděli, jak se to rozehřívá. Tak snad tady to uvidíte. Tak, nic oranžového nesvítí. Bylo možná proto, že byl použitý materiál, který použitý by neměl. Jo. Krásně. Malé body. Což ušetří moje řezání, vrtání, teda svařování a broušení, jo, toho sváru. A nedej bože pak kytování a ostatních věcí. Pak tu mám vlastně jak kdyby dva prahy k sobě, to stejné, stejný matroš. Myslím, že uvidíte i tu mezeru mezi tím. Bych mohl udělat takhle spíš, aby to šlo vidět. Takhle by šla vidět ta mezera. Vidíte ho nebo ne? Jo, vidíte takhle. Vezmu ty kleště. Jeden, druhý, nevím, možná i třetí, to je jedno. Tak. Mě výhoda těch kleští, že si vidíte, jak se to krásně přitáhlo. No, to jsem chtěl právě. Je možnost totiž, vypnu mašinu, že my máme, někdo může namítnout, že se s týmahle kleštěma nikam nedostanu. Týmahle, že to je malé. Na prahy je na ostatní věci, jo. Ale můžu mít problém, protože naštval jsem se u 120, protože se to tam vaří, toto. Vednu si vás. Protože se to tam vaří. A naštval jsem se tím stylem, že ty sváry se prostě nedají všude vybrousit. Takže to tam je bodované. Ale mám to hlavně očištěné. Takže bych pokračoval 120 na bodování bod vedle bodu. Protože no, 120 to už asi nebude, ale jo, taky tam ještě něco tím udělám. Ale že tam prostě budou body, což bude pro mě lepší. A bude to vypadat líp, než nějaký broušený svár a někde nepůjde ani ten svár vybrousit, když to vaříte někde v určitých místech. Sice neříkám, že nebudu svařovat CEOčkem. To ne, CEOčko bude pořád. Ale při tom kecání to můžu rozdělat. CEOčko bude pořád, ale budem omezovat to, pojedu asi s potem, tady tím telvinem. Jo, jak je to, jako není to lehučké, trošku se to zahřálo, jako řád se to bude, tam to asi bude nějaká teplná pojistka, nevím, ale to, no nic. Abych to dovykládal. CEOčko budeme používat pořád, ale ty sváry aspoň někde, kde to fakt půjde tady tohle použít, tak to použiju. Protože nemusím vybrousit. Vím, že to bude pevné, protože to teď zkouším. A máme vlastně ještě klasicky, co je se spotem, tak k tomu máme vlastně nějakou sadu.
startovací, co k tomu byla. Jsem nikdy nepoužil, protože jsem vždycky spotoval jenom s tím. A k tomu je tady toto. A k tomu ještě ostatní věci, vám ukážu taky. Podívejte si vás tu kameru někam jinam a ukážu vám, že i tohle dokáže spotovat. Jenom se mi stala ta jedna chyba, že jsem spotoval, vůči jsem to zkoušel, vůči stolu a plech, a ten plech jsem přivázal si ke stolu, jo. Tak doufám, že se to nestane po druhé už. Tak. Tak, teď jsem si vázal bokem. Takže máme tohle. Nasadím si jenom kostru na stůl. Tak. A nachystal jsem si pro vás vlastně ještě další věci, ale to stejné. Zapnu si mašinu. Otočím se vás ještě na mašinu. Tak, přiblížím vám to, abyste viděli, že to našlo vlastně už něco jiného. Mělo by. Nemělo, protože my jsme nezapolili konektor. Jo, co je dneska se mnou? Tak, našlo to zpětné kladivo. Nenašlo. Našlo, pořádně to utáhni. Tak, zpětné kladivko. Toto. Tady tohle si ježiš tak ještě ukážeme, ale mě jde teď o tohle, o bod. No, přehodíme zpátky, máme tam 0,8, defalutko, máme tady klasickou 0,8, jdeme na stůl. Tak, vidíte to? Nevidíte to. Moc daleko, jo, jste přiblížení. Aha. Tak. Máme tady tu 0,8. Nevýhoda je toho, že to nebudu zkoušet tak, jak jsem to zkoušel, protože jsem si přibodoval tenhle plech ke stolu. Ale zkusím po to hodit hliník. Jestli se možná rozteče, možná ne, možná uvidíme. Jo, tak zkusíme heftovat. Možná ten hliník nám bude brát teplo, no tak možná to nebudeš dobrý. Aha, dobrý. Jo, takže jde to i takhle. Nevýhoda fakt je toto, že já jsem to měl, někdy vám to ukážu, máte srandu. Že jako, já jsem to takhle, že jsem to zkusil na jednom. Takhle. Já jsem to měl. Tak jsem to zapl. Dívejte. Teď jsem to urval, ale ten druhý kus jsem neurval. Zůstal tam. Což sice nechytne úplně brutálně k tomu, ten stůl je totiž desítka, jo, ale dívejte, jak to drží, šupka jedna, jo, takže když už se nedostanu tyma kleštěma někam, kde bude to, tak se dostanu tady tímto. Další věc, co jsem vám chtěl ukázat, že k té mašině vlastně, to asi znáte, někteří to znáte, jo. Mám to, jestli to uvidíte, teď už si můžu rožnout, dej. Slavné světlo. To může zaostřit. Nevím, jestli to zaostří. Jsou závity. Někde jsou na podběhách, někde jsou závitky, klasický. Někde jsou tady ty hrubé, někde jemné. A k tomu máme tady toto. Ten to do toho vsunul. Tohle si nasadíme do mašiny. Sundáme si z toho jenom tohle. Není to teplé vůbec. Zhodíme si to. Neoblíbenější verze krátko lošeného. Sikovky. Mě zase někdo pohojtuje. A patří to sem. Až na to, že mi to tam... Ještě jsem to někdy nenasazoval, ale nějak mi to tam nechce flést. No já se nedivím, protože to celou dobu tam ještě nebylo. Ty jo, error v přímém přenosu. Zase. Já se podívám,
Nasazuju dobrou stranu a tu tam. No. No, on je tam hodně natěsno, fakt. To ještě tam nikdy nebylo ani. A nedivte se, já moc nestříhám, takže to budete mít ve videu. Vystříhávám maximálně prosté slova. No, tohle nevím, jestli víte, co je. To je prostě, že se dá budovat k tomu závit. Jenom si musíte zase přepnout mašinku. Přetočíme. Zvětšíme. Nikdy jsem to ještě ani jsem to neskoušel. Takže, jak jste viděli, tak jsem ani nenasazoval. Ale teď jsem to měl zapl. A mělo by to být... To je na tady toto. Vůči nějakému plechu. Nebo to vrchní, ne. Jo. Tohle. Tak uvidíme. Máme to vůči plechu, no ale spíš se to necháme. To jsme vařili. Dáme si to jenom přes hliníček. A uvidíme, no. Tak snad to půjde, no. Fakt jsem to ještě nedělal. Jste první. Oh. Tady tento stativ je jakože hodně špatně stativový, jo? Kurně, doufám, že mi nespadne kamera. Takže takhle asi. Máme tam defalut, máme tam 0,8. To je jako vše? Je to urvu, ne? Urvu. No, aspoň jedničku. Je tam víc. Ne. Je málo. Něco je špatně nastavené. Ukažte. Jsem to přeplná jinačí. Zkouška. To je asi strojně toto. Ale, jo. Tohle už vypadá. Už to bude držet. Ten hliník nám dělá pod tím problém. Tohle drží. Jenom jsem to přeplňal špatně. Tam to bylo dobře. On mě někdo ohejtuje, že mi řekne, že to dělám špatně. No já vím, že mi to někdo řekne. Vezmu si ještě jeden. A zkusím to právě vůči tomu stolu. Přímo. Ne, přes ten hliník. Tady lítá kostra. Dám si upřímo na to. Máčka jsem to třikrát. Přivařilo se mi to ke stolu teda. Ej, ale už to drží. Jo. Třikrát za sebou. Drží tam, je tam. Musíme to urvat, což si myslím, že jakože urveme, protože z kastle to urvete tady to, když budete chtít. Ale nebude to tak jednoduché, vezmeme si svorku. Náš do domácí stoleček do svorka. Chytneme si to u toho. Přiblížím vám to. Přitáhnu světilko, které jsme do teďka proklínali. Ať to na to vidíme. Tak. Přiblížíme to. Je to bylo přiblížené celou dobu ještě? Ne. Ty jo, to je stativ. To je stativ. Tak. Toto je ve stínu, takže to otočíme, to nemáte ve stínu. Přitáhnu to ještě víc teda. To máme napevno.
Tak a to zkusit urvat. No, urval jsem to, ale to vám ukážu. Asi vidíte. Je to i zkusem plechu. No, já vám to ukážu. Nepřiblížím. A ukážu vám to takhle. Nevím, jestli to vidíte. Ale asi ne. Nevím, proč mi nefunguje makro. Něco je všechno špatně. Že technika odchází, pánové, a to toho moc nenatočilo. No, co už, no. Funguje makro, takže nebudeme tady dlouho ztrácet čas, ale jo, vidíte ten ždibíček tam nahoře. Asi tady teď s tím stíním. Zkusím to posvítit tady na to. Jo, zkusím plechu. Toto bylo to, co dělalo pulzi pořád dokola. No, tak to ještě víc drží. A též úplně s kuchem, s kusem. Takže to by bylo k tomu, jo, k tomu našemu spotu. Je tady pak ještě nítky takové, které se dávají, jestli zvíte, za to se zacvakává plast. Většinou za to zajíždí a tak, že máte, ty jsou na magnet, tady dáte na magnet, boom, to. Je taky na to tam systém na přepnutí čtverky, pětky, šestky a výše. Průměry, jo. Tak by měl dokázat ještě klasicky nahřívat boule a ostatní věci. Což je jenom na zdravém čistém plechu. Jo, ale to je to. No a tímhle jsem právě... Ach jo, to tady zničím, tady tento stativ. Och jo. On se mi něco přepl za chodu s tímhle stativem. Ježišimaria. Já potřebuji ten můj stativ, ale menší. Máte takové roztrckané video. Tohle bylo jenom takové krátké ukázka toho, jak to funguje a nefunguje. To je asi vše. Snad se to líbilo, ale už uvidíte vaření s potem, bodování. COčko taky budeme používat, to je jasné, COčko nikdy nezavrhneme, COčko je nejlepší věc. Potomhle, až ne. Uvidíme, jak to půjde, co všechno, jak to musí vyčistit ty plechy. Není to jednoduché, jako jo, uvidíme, no, jako možná si s tím naběhnu, no. Takže to teď to, no, ale uvidíme. Jo, tak si mějte pěkně, dejte odběry, sdílejte, budu za vše vděčný, hejtujte někteří, ale nikdo nehejtuje, jste hodní. A já nejsem neomylný. Bohužel, takže tím pádem i nějaký tam hejt snesu. A pravdu už vůbec obsobně snesu. Jo, takže tak. Jo, tak uvidíme, no. Bude pokračování. Uvidíte to na Citroenu. Teď nevím, které video vyjde dřív. Rozdělání Citroena? A nebo potovačka? Uvidíme. Tak jo, čus bus, mějte se pěkně.